Ani, co to je? Co to má maminka? Ani. Ani. Jak se jmenuješ? Amina. Anina. A co má maminka v ručičce? Zase. Co mám tady? Co to je? Co to je? Máš čepici? Anetko, máš čepici? Máš čepici? Pěkný čepice. Čepice. Amina. Jsi Anetka, no. Anča? Jsi Anča? Aha. Co seš? Jsi Anča? Ani? Anča. A máš čepici? Čepici máš. A kde máš bundu? Kde máš bundu? Bundu, no. A čepici? Kde máš čepici? Tady, Ani. Tady. Je to čepice? Pejsek, no. Štěká? Pejsek. A štěká? Hav. A co je tohle? Co to je? Dudu. A kde je ta Nini? Ta Nini.